Vánečníku, buďte jízdenky, buďte hrubý, pojedeme další jízda. Jeden, další parádní, parádní let pro nás jede.
jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží je společenství Ducha Svatého, ať je s vámi se všemi. Bratři a sestry, milí poutníci, vítám vás na Salvátorské pouti při slavnostní bohoslužbě a vítám také vás, bratře. Je to bratr Lukáš, řádný bratr. Je takovou předzvěstí toho, co začne tady za týden, protože ještě více jeho spolubratři a spolusester sem přijde, aby tady byli s námi, aby se tady s námi modlili, aby svědčili o víře. Jsem rád, že právě při pouti už vlastně můžeme vyhlížet tu misi, která začne za týden. Tak díky, že jste přijal pozvání a přeji vám, abyste nás povzbudil Božím slovem a abyste se taky sám povzbudil naší vědomí. Děkuji za pozvání, přivítám k tomu povzbuzení, již došlo, když jsem před více než půl hodinou poprvé ve svém životě vstupoval do vašeho krásného chrámu, tak mě přivítal ten nápis, který je nad vchodem, který zve každého, kdo vchází do tohoto stánku, aby s pokorou do něj vstupoval, proto, aby jeho duše byla povznesena. Dnešní poutní slavnost nás více než k povznesení naší duše zve k proměně. Proměnit ji může Pán, který přišel z nás učinit své syny. Proto, aby se naše synovství, synovství Boha, Otce, stále více rozvíjelo a naplňovalo, očistme svá srdce. Udělejme to, co udělat vždy my můžeme, že přiznáme, že jsme hříšníci, kteří potřebují Boží milosrdenství a prosí o milost. Vyznávám se.
Ježíš vzal s sebou Petra, Jakuba a jeho bratra Jana a vyvedl je na vysokou horu, aby byli sami. A byl před nimi proměněn. Jeho tvář zazářila jako slunce a jeho oděv zbělal jako světlo. A hle, ukázal se jim Mojžíš a Eliáš, jak s ním rozmlouvají. Petr se ujal slova a řekl Ježíšovi: Pane, je dobře, že jsme tady. Chceš-li, postavím tu tři stany. Jeden tobě, jeden Mojžíšovi a jeden Eliášovi. Když ještě mluvil, najednou je zastínil světlý oblak a hlas oblaku se ozval hlas. To je můj milovaný syn, něm mám zalíbení. Toho poslouchejme. Jak to učeníci uslyšeli, padli tváří k zemi a velmi se báli. Ježíš přistoupil, dotkl se jich a řekl: Staňte, nebojte se. Pozdvihli oči a neviděli nikoho, jen samotného Ježíše. Když se stupovali z hory, přikázali Ježíši: Nikomu o tom vidění neříkejte, dokud nebude syn člověka vzkříšen z mrtvých. Slyšeli jsme slovo Boží. Předtím, než Ježíš pozval své učeníky Petra, Jakuba a Jana nahoru, promlouval k ním v podobenství, nejen k ním, ale i k dalším učeníkům a zástupům. A v jednom z těch podobenství řekl Ježíš, že nebeské království se podobá takovému učiteli zákona. Lépe řečeno, že správný učitel zákona je ten, který jako hospodář, který ze své pokladnice vybírá, bere věci staré i nové. Staré i nové. Zkusme se ve světle toho, co je staré i nové, podívat na dnešní salvátorskou pouť, na proměnění Páně i na náš život. Pokusme se dnes propojit tyto tři salvátorskou tradici, proměnění Ježíše Krista nahoře Tábor a nás samotné, náš život. Salvátorská pouť je
zde v Chrudimi, v první řadě v tomto kostele, sledovaná vždy začátkem srpna, v blízkosti svátku proměnění Páně. Salvátorská pouť je ještě čím starým, protože se odehrála mnohokrát. Je to tradice. A tradice jsou různě staré. Některé 50, jiné 150, jiné 1000, jiné 2000 let. Pro nás je staré asi vše, co přesahuje život našich praprarodičů. A tento obraz je uctíván již 340 let. A váže se k němu, tak jako k mnoha starým věcem, legenda. Co je to legenda? Něco, co se říká, předává. Dnes rádi přidáváme, co není zase tak úplně jisté, čemu můžeme a nemusíme věřit. Myslím, že mezi vámi, kteří jste dnes přišli, takže tuším, že asi většina spíš bude věřit, že na tím obrazem něco je a že třeba i ta legenda, která říká, že když Švédové při svém vpádu do města obraz nejdříve chtěli někam odnést a pak i dokonce probudli, obraz začal tvář Krista na obraze začala krvácet. Takže zatím asi něco bude. Ale mnoho lidí, kteří šli domů na kolotoče nebo vůbec nepřišli, třeba řeknou, to je jedna z takových těch barokních, dávných báchore, co se vyprávějí, kdo ví, co na tom pravdy je. Já myslím, že ta otázka je trochu špatně položena. Přicházím k vám dnes jako někdo, pro koho je tento obraz a vše, co se za ním skrývá, co se sebou něčím novým. Tak novým, že vám radši ani nebudu říkat, kdy jsem o něm poprvé slyšel, když řekám pro sebe. Hledím na něj novýma očima. Myslím, že i vy, kteří zde nejste poprvé, jste třeba po 10., 20. a ještě víckrát. I vy můžete hledět na tento obraz novýma očima. Tím spíš, když slyšíte jiné příběhy z historie, ať už to vašeho města, anebo jiných míst a měst v naší zemi, či jinde v Evropě, či na světě. A čím je nám to blíž, tím více máme šanci pocítit, poznat, že v těch dějinách něco je, že to nejsou jenom nějaké datumy, obrazy, které oprašujeme, legendy, které si vyprávíme znovu a znovu, abychom si měli co povídat, ale že můžeme se připoutat k tomu, kdo je nad námi, který vstupuje do dějin, vstupuje do našich životů. Co je jiného historie, jak řekl starověký historik Herodotos, než sled dnů. A i náš život je sled dnů, které můžeme brát tak, že nějak plynou od východu k západu, anebo tak, že mají nějaký smysl. Tím spíše věci staré, tím je i tento obraz k nám mohou promluvit. Že dříve, než byl náš život, bylo toho již mnoho dnů, které se odehrály a které někam směřují. A my jsme byli pozváni, abychom v tom toku dnů dějin také
také nikam směřovat. Thank you.
Máme židaný zámek do vozu.